Lololo. Ahoj, vítám všechny, co se koukáte ze záznamu. V tuhle chvíli se podíváme na hororovou hru The Park, právě proto zase budeme mám zelený pozadí, protože díky tomu, že jsem se tady úplně zasl, tak mě samozřejmě kamera nemohla vzít zelený pozadí, každopádně jsem trošku ozářený druhým monitorem, abych se tolik nebál, mám tam četat tady takový ty věci, každopádně hororová hra The Park, je to o tom, že budeme hrát za nějakou paní, které se ztratil Prey syn, já jsem myslel, že je dcera, ale Prey je to syn, a uvidíme, jak nám to půjde, je to v podstatě nastavený tak, aby to mělo být nastavený, a tím pádem uvidíme, jestli se budeme bát, já to nechci dělat, jakože bych teďka dělal nějaký, jakože se budu bát úplně ze všeho, že jo, ale zas na druhou stranu by bylo fajn, kdybych se aspoň trošku bál. Minimálně ta hudba je dobrá, ta se mně líbí. Enable subtitles, jasně, titulky chceme, protože bez titulek by to nebylo ono. Ahoj Benny, ahoj YouTube. Škoda, že nemám chat, do příště udělám ještě chat, abyste vlastně i na YouTube viděli ten chat v průběhu. Každopádně jdeme na to. Experience bez display in a dark room wearing headphones. Mám headphones, je dark room, všechno v pohodě. This chapter matter is the description of players during the course of play park minimal graphic contest. OK. Všechno jsme splnili. Máme místnosti, máme sluchátka. A tím pádem uvidíme. Holku, máš holku? Mám. A pojď. Čau, Benny. Víte ještě jedno. Jsem na to zvědavý, lidi. Čau, Vango. Hezký večer i tobě. Holku, už se tě bojíme. Mě se bojíte? To je super. Já jsem se měl bát, ale vy se budete bát. To je super. In my heart and mind, I always return to Atlantic Island Park. Where's Mr. Bear? I haven't seen Mr. Bear, Callum. Callum, nice scene. Stay in the car. We'll go and ask information. Okay. Zůstaň v autě, ať se nic nestane. Je světlo, víš co, pohoda. Takže úplně v klidu. Trošku mi to připadá Alan Wake, jak jsou tady všude ty stromy a všechno. Ale. Atlantic Island Park. Okay. Jinak zdravím velkou veselý Mikuláš, že to všichni budou bát. Já taky doufám. Mačko jsem... What? Hej, co to je? Já musím držet levý tlačítko, abych mohl se hýbat tou myší. To je nějak špatně nastavený, podle mě. What the hell? Dobrý, už se můžu hýbat normálně. Jo, na informace mám jít. Life is strange, taky no. Hey, Lorraine. Don't blame yourself, Lorraine. People lose things all the time. Take a deep breath. Think about the last place you saw your son's teddy bear. Hey, stop! I think your boy just ran into the park. No, you. I'll unlock the gates for you. Nelží? Ach ne, náš boj utekl do parku. To se nemělo stát. Show to come. Wait for mommy, Callum. Callum. Jak to tam jedeš? OK, spousta textu. Přišel jsem volá, ne, to skoro teďka začínáme teprve. Callum, I told you to wait in the car. There's something special about the entrance. Proč nejdu? Víš? A line drawn between the real world and the world of whimsy within. On this side, the apathy of our everyday... Pravda. Nehrajeme Counter-Strike. Dobrý. Změno. On the other, anything we might dare to dream. It's no wonder Callum ran back inside. I wouldn't want to leave either. Attention employees, the park is now closed. Have a safe journey home.
si ti bylo zetku? Dobrý, v pohodě. Oh, co se děje? What the fuck? Oh God. The park. What happened here? Proč to vypadá takhle? It's easy to get lost here. Stop! Callum! Já ten, on stojí, ne? Pojď za mnou, dítko. I'm not playing anymore, Callum. Jak to, že... Že to vypadá takhle? Jak jim utíká? Jak máš na zrnatetko? V pohodě. Come to mommy, Callum. Proč nemůžu utíkat? Utíkej za ním. Come back, Callum. Come to mommy, Callum. I think this belongs to Callum. Wait for mommy. Chad the chipmunk, huh? Just a drunk guy in a suit. I wonder what this is. Stop, Callum. This way. Kde? Stay where you are. Mommy needs to see you, Callum. Kde? Callum? A on... Where'd you go? What the fuck? Proč jde pryč? Where are you? Tam jde, já ho vidím. Come on, mommy. Co je to za děcko? Vidíte, nevychovaný americký děcko, to je jasný. Už bych mu naplácal, ale nemůžu, protože jsme v Americe a tady se nesmí. Nastup. Je pěkně takový nepříjemný, jak mám úplně všude vypnutý to světlo, jenom to jedno na mě září. To bude nějaký scary moment určitě. Near a great forest, there lived a poor woodcutter, his wife and his two children. A boy named Hansel and a girl named Gretel. They were very poor and had very little to bite or sup. What will become of us? The woodcutter asked his wife one night. I tell you what, husband, we will take the children into the thickest part of the forest tomorrow and abandon them there. No, my wife, I cannot do that, said the man. Then we will all four starve, you fool. Hansel and Gretel overheard their parents talking, and Gretel began to weep. Do not fret, Gretel, Hansel said. He crept out of the hut and gathered white stones from the ground to fill his pockets. The next morning, the woodcutter leads the children into the forest. Kámo, to se hýbe. Before they leave, their mother gives them a slice of bread and warns them that they will get no more food that day. Jak na mě kouká. Clever Hansel. Ale vím, že bych si měl koukat semka, ale já se bojím tady tohle. To není robot, ne? When their father leaves them, the children wait a while, then follow the trail back to their parents' house. Jak na mě koukal? Jsem potkal Čeda. After receiving a thorough scolding from their parents for getting lost in the woods, the children are sent to bed without any supper. Hansel tried to sneak out and collect more white stones, but found that the door was locked.
Tomorrow I will take them into the woods myself. Verka je verák, já vím, však to byl ten ten. In the morning, their mother gave them a slice of bread and led them deep into the forest once again. What the fuck? Hansel broke his bread into pieces and left a trail of breadcrumbs to lead them safely home. But hungry-eyed birds snatched up the breadcrumbs and his trail was destroyed. Abandoned by their parents and unable to find the trail home, the children wandered in the forest for 3 days. Stromokocůr je vrah, přesně. The children stumbled into Bylo je to, že to bylo skutečný království. No, to jak zabili v tom, v tom parku to, to dítě, to jo. Co to za hru, The Park? Hansel, desperately hungry, ran forward and began to nibble on the walls. Nibble, nibble, little mouse. Who is nibbling at my house? An old woman emerged from the house, sniffing the air and peering around with cloudy eyes. Oh, you dear children, who brought you here? Just come in and stay with me. No harm will come to you. But Hansel and Gretel stayed back, for the old woman reminded them of their cruel mother. Come, children, don't be afraid. I have something for you. The old woman offered them 2 enormous lollipops. The children took them and began to eat. You see, nothing to fear here. Come inside, the old woman urged, and the children, still licking their sweets, followed. Okay. Once inside the house, the old woman changed. She stuffed Hansel into a cage and put Gretel to work, sweeping and cleaning her hut. Your brother will make a good mouthful, the old witch told Gretel. Once he is fattened up, I shall feast upon him. Time passed, and poor Hansel refused to eat, fearing the day that the witch would eat him. The witch, for her part, grew impatient. Today, I will cook and eat your brother, Gretel. Climb inside and light the oven. But Gretel pretended not to understand. I do not know how. Where is the opening? Fool, the old witch said. The opening is here. And she moved to show Gretel. Seizing her courage, brave Gretel gave the witch a shove, and the old crone tumbled forward into the oven. Gretel slid a large iron bolt over the door to the oven. Gretel freed her brother Hansel, and together they lit a fire beneath the oven. And though she screamed and begged, the children sat by the oven. Jumpscare level duch područníka. Je to hodně lákací hra, nevím kámo, nikdy jsem to nehrál. Já jsem teda nehrál ani Outlast a podobné hry, takže... To je jiný konec teda, že snědli tu čarodějnici. A jo vlastně, a to bylo okruž... Ježiš, proč tam nasedala, když to bylo okružní? Teďka on zase vysedl... Vysedl dřív, že jo? Neměl jsem už vysedat. OK.
OK. Ještě jsem si dal nějaký strašidelný host na to. Alert na host. Díky Field host. Vidíte tady všichni, co jste přišli od Fili, hrajeme tady hororovku. Hrajeme tady The Park, což podle některých má být pro jenom psycho hororovka. To znamená, že se možná ani nebudeme tolik bát, ale zanechá to v nás stopu. Každopádně vás tady všichni zdravím. A právě jsme začali. V podstatě hledáme svého ztraceného syna. A teď jsme slyšeli zajímavou pohádku o Jeníčkovi a Mařince s tím, že končila tím, že Jeníček a Mařenka sežrali. Sežrali čarodějnici, takže sranda, no. Hunger leads people to desperate, terrible places where the tree branches reach like claws. A jinak jako by základ tady tohle hororu je položený na reálných událostech. Jedná se o Amundsen Park, což je park, který byl zavřený po tom, co tam nějaký borec v kostýmu jedného z té postavy toho parku, tak zabil dítě. Tak to celý uzavřeli. A tady je průvodní jméno. Díky. To vždycky se ani trochu nebojí. Tak on hledá svého Méďu, že jo? On si neuvědomuje ten strach. Víš co, to ještě v tu chvíli, když dítě není kreativní, tak se ještě nedokáže kreativně vymyslet, co by se mu všechno mohlo stát. A je docela v pohodě, že jo? Když jinak Rozárko, díky moc za follow, stejně Abrone, díky taky moc. A Diemanet taky. Fuchs, kde měj se hezky, čau čau. Scrolluj dolů. Co? To šlo scrollovat dolů? To nejde scrollovat dolů. Je, to je úplně náš park. Planet Coaster, to jsme taky dělali takovouhle tu. Natáčel to Agrelus. To je dost možný, já vím, že to natáčel Fety, ale nekoukal jsem si na to, protože jsem si to chtěl zahrát sám. Don't hide from me, Callum. Mommy needs to see you, Callum. You can catch me? Co to je za vpratka? Stop, Callum! Mommy needs to see you, Callum. Já myslím, že Amundsen Park, ale nejsem si jistý. This old thing used to make the blood run to my head. Make me dizzy. The guy just snapped. Atlantic Island Park. A nemyslím, to neupravený název vůči tomu reálným. Jak nemá dopadnout tvůj park, to ne, no, nemůžu se najímat vrahy. Callum, come back here right now. This way, mommy. Callum, where did you go? Oh, I remember this. Hrozná fotka. Myslíš, může na tu atrakci nebo ne? Můžu to úplně zastavit?
Tam vlastně stejně jako nemůžu, ne? Ne. Můžu? Aha, můžu. Já teda nevím, proč na to šel, jo? Že byl strašně z bloku. Catch me, mami. Come out, sweetie. Abych ho tady nechal, takový nevychovaný děcko. Fiddlestick zlouka, to je ono. Nevím, jestli podle mě usnu. First time I saw Callum, my thoughts betrayed me. I looked down at this wrinkled red balling thing and I thought, is that it? We build our world from expectations and the world that I had built for Callum was no different. He was so real, so there, and so far from my expectations. And they shattered, and as they fell in pieces, one treacherous thought became a new foundation. All of the love that we shared, all of the warmth and goodness that followed, built on a single, traitorous thought. Proč nemůžu přečíst? Já si to jenom něco čtu. Můžu dovnitř? Asi nemůžu. Kolik teda stojí? Myslím, že 14 euro nebo tak nějak. No to není tak dlouhá hra, to je asi na hodinu a půl. Nemůžu dovnitř. A já jsem si teda myslel, že to bude jako něco takového, protože... Jak tam prostě stojí vzadu. Tak co, jak to jde? Dobrý, Mindy. Hej, ale to jsou prostě jako, to jsou úplně strašně divný ty věci, že jo? To jsou strašně creepy, a i kdyby jsem tady byl normálně, tak si řeknu WTF. Jo, dobře. Pardon. Jako co je takhle creepy, tak je to, tak jsou tady ty zvuky z toho. Z toho hlasatele. Ke konci různý psychologa. Kluci, hlavně nespojilujte do chatu, jo, prosím. To by byl fakt velice nerad. Constant crashes in 80s music. I guess it floats someone's boat. Come out, sweetie. Proč to nic nehlásí? S jedním divákem bohužel Andy, no. To je myslím, že od pěti nebo tak nějak. No, radši bych na to nešel. Votu. To bylo jako co? To není dělá nějaký pokusy kdysi? Jakože ona nějaká pomátla, ona třeba vůbec to dítě nebude mít, co? Ahoj, Janíčko. Callum! Callum, tell mommy where you are. This way, mommy. Hello? This way, mommy. Callum?
On je tady v chům schovaný. Další accident. During the transport of the bombing cars into one of the straps. Straps attaching to the roof. Oh. Jo, rozmačkalo tady to autíčko. Jak ho mám jít tam, nebo ne? Já nevím. A je, už i malé děti. Callum? Callum! It's a matter of public record that I am a failure as a mother. Once, when Callum was very small, Lubomí se krásně. I left him asleep in the car while I ran an errand. Don't even remember what it was. When I came back, the sheriff was standing next to the car, watching my boy through the window. I didn't like what I saw in his eyes. Judgment. He wrote me the ticket without saying a word. Just the scratch of his pen on the notepad. When he gave it to me, our eyes met. I know what you're going through. My daughter, Helen, she... just gets some help. Help was a bolt of lightning. Help was 1,000 volts surging through my veins. Help is agony. I'd rather die. I wanted to scream. I'd rather you pulled your gun and shot me. But instead my mouth said, yes, Sheriff. How are you? Okay. Mommy is coming, Callum! To malý dítě, jak to si to... Šikalem není malý. Callum, where did you go? Já půjdu na ten tém, mě to zajímá. Jako možná tam nemusím jít, ale zajímá mě to minimálně. Jsem se tady ta vyvárka, nebo co to je? Drevo kocur. Bude se, že se na tom budu moc projet, tady se zrychluje, zpomaluje rychlost, jo? Jak moc to můžu zrychlit? Spíde, viď? To musíme zpomalit. Ahoj, Vory. Už to budu moc, ne? I can't get on while it's moving. Ještě furt, ne? Už se zastavil. I can't get on while it's moving. Ahoj, dobrý den. Zase hororovka. Jak zase? Já jsem se na hororovku ještě nehrál, ne? Venko se zabouchl na klíče. Vítej. Dáme to právě chvilku, tu hororovku. Ale dneska ho dohrám celou. Mám se nějakou koukat. People come into your life for a reason. Dad used to say that before Mom ran off. After that, he mostly just drank. Things were different for Don and I. When we met, I was sweeping the floor at Susie's diner. He came in with some workers, but he didn't try to flirt or cop a feel like the others. He just ordered a coffee and sat there, watching me. When my shift was over, he offered to walk me home. I don't know how to describe that walk. We talked and laughed and eventually kissed. It felt like love. Jo, jo, my name Planet Coaster. It felt like a fairy tale.
I can't tell you if Callum was made that night or one of the ones that followed. But I think it has to be that night. That one perfect night. To už tam nevěřil. Then, aha, normálně by to asi měl mít, když druhá straně to má. Bože, když to měl dělat to vás, asi až ten pár dva, jedničku jsme natáčeli na YouTube. Don was there one moment, and then gone. Sometimes people leave your life for no reason. I was 3 months pregnant with Callum. Fairy tale fucking over. Asfalt je jak jinak u tebe. No tak. What? Jak to ovládá? OK. A i ta nebude třeba. No jasně, že ne. OK. Mommy is coming, Callum. Tady vypadná. Aha, tady jedna chybí. Mikey, díky moc, kámo. Where are you, Callum? V tom bude nějaký malý dítě. Callum, where did you go? Jak na to klikání, já jsem prostě jako, já se nekliknu, když, jako neleknu, když přesně v tu chvíli kliknu, že jo, tak jako, že prostě to očekáváš. Ten Outlast, nad tím taky přemýšlím, Andy, nad tím hodně přemýšlím. Přestože už to natáčel každý, tak minimálně na ten stream, jako proč ne, že jo. A lot of people idolize their children. You hear them talking about their kids and just the way they talk, their fucking voices make me want to vomit. My angel likes to read, and little Johnny is so good on the piano. Fuck those people! You give up 9 months of your life carrying them, you traumatize yourself giving birth to them, and then you spend the rest of your life as their slave. Wiping asses, mopping up piss, feeding them, little life-sucking monsters who take and take and take until... We all go insane. Any parent who pretends otherwise is just dishonest. That's called choice supported bias. I am honest. Callum really grinds my gears, and he owes me everything. Everything. It served the little fuck right if I just abandoned him. Vogo. Jo, no, ta hra nebude tak psycho, jak je ta ženská psycho, jo. A už to fusy. Stay where you are. Oj, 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 na tomhle se taky projedeme určitě. Don't be afraid. I always wanted to write this one. Never got around to do it before. No, najednou musíš, jo? Outlas, ano, ano, ano. Tak možná jo. Tohle hra má asi přesvědčit náctinaty, aby se vyhýbali sexu. A jako skoro tak vypadá podle toho, jak to popisuje všechno. OK. Nelez do toho, já musím podle mě. What do you want? We need to talk about Callum. What do you mean? What have you done to him? That's insulting. You and your boy are everything that this place doesn't want. The antithesis of what we stand for. Where is Callum? The poor child. He tried so hard to do what he was taught. He even left you a trail of breadcrumbs. But the park is just so hungry. Tell me where my son is.
witch has him now. Has both of you. No happy ending here, I'm afraid. Just leave me alone. Fool. You always were. Trendy. Teda, Arnie. No, on je prostě blázen. Ty fuku jako Simula. Nakonec zkusit dát F5 a mimo by napsaný, že hrám The Park. Ale to je stejnak celý podle mě v její hlavě. Jakože já si myslím, že na konci se prostě dozvíme, že to bylo celý v její hlavě. A že hraje Planet Coaster, to je úplně jasný. Jak je to krásně nasvícení přesně na tu sekeru. The witch awaits. The witch awaits. Callum? Callum! Dal jsem si baterku a nemůžu si s ní svítit? I can help you, Callum. Callum has bruises on his arms, finger marks. Someone has been hurting him. I've asked him, demanded really, to know where he got the marks. But he doesn't want to answer me. Something has scared him into silence. He doesn't dare talk. He's been changing too. Something sinister lurks in the darkness behind his eyes. I catch him staring at me at odd moments. In the night, he tosses and turns and cries out words that I cannot understand. When I try to soothe him, he snaps and bites at my fingers. I think he wants to talk to me. I think he wants to tell me. They are watching him every minute of every day. They are whispering to him in his sleep, changing him. They are taking my baby away from me. I can save him. And there will be pain. But I love him, and in the end, he will understand why. Je pravda, že Andy určitě tam mohlo udělat líp s tím scary momentem. Mně to přijde jako, že třeba ten scary moment se fakt vyvolá tím, až kliknete, ale to je takový jako, že když kliknete, tak to v tu chvíli jste tak jako trošku v pozoru, že? Nějaké vesničce. Takže půjdeme doprava. Aha, dobře, tak zpátky už ne. The whole town was shocked by that one. Never found out who did it. Našli tady mrtvolu. Ty zvuky jsou nepříjemný, teda teď. To fakt musím mít, jo. Zvedne se to nebo ne? Poor bastard.
Who did this to him? No, jako masku? Callum, where are you? OK, já jsem se to trošku myslel, ale pomenul jsem si to později teda. OK. A dobrý, konečně jsem se zapnul trošku leko. Byl ten vrah, kdyby vás to zajímalo. Teď si otevřel nějaký dveře, ne? Skvíky tam byly. No jo, a už jde zase fetovat. No a už fetuje, vidíte to? Mother. Okay. What the? Tam stojí. Můžu jít k němu? Kouří trávu nebo celku, je to možný? Jo, tak tam nemůžu, jako říkal. Předpokládám. Co to mrtvola, až tam bude? Co je tohle? Jo, to jsou mrvíci. Oči. Jo, to byl ten dítě, jsem se lekl. Jsem četl, že jo, to je v pohodě. No, já můžu ven vlastně, už jsem se dostal za něj. A on už tady nestojí. Ty, jak se řeže. Bude záznam? Jo, bude. Jenom asi lekl jsem se v podstatě jednou, nebo já nevím, jako žil, jako lekl jsem se, no trochu. Millions of people die every year in car crashes. And the park has little cars designed specifically to simulate that action. Hear the children scream with joy. In the sideshow alley, you can walk away with 15 cents worth of mass-produced Chinese teddy bears, while a grinning carny pockets your hard-earned $5. What secrets lie beneath the sullen waters of the lake? The jilted lovers, the soiled condoms of illicit affairs, the clotted blood of the lonely suicide. Tam jsme přišli. In the face of the witch, looms over it all. I've always despised the grim, warty nose. I hate that sparkle in her weathered, watchful eyes. I think Callum is waiting for me. Inside. Inside. Buff. Ty jo, loading. To jsme tady ještě neměli. Loading jsme tady ještě neměli, doufejme, že nebude dlouhej. OK. Já mám tu baterku. Super. Konečně.
konečně ho budu moct využít. Tomáši, díky za follow. Je to jakoby celý příběh se nám poskládá časem. Skoukáme se mi na sebe. Dobrý den. Mě nechodí na tvým místě, ale tak já jsem milující matka, já potřebuji svoje dítě. Jaký nácek. Zmizel? Takým pěkně udělaný to světlo teda. Jak se odráží. Já jsem viděl, jak to padá, potom jsem se lekl toho zvuku. Zkoumám se to. On je pode mnou. To je to světlo, on je tady pod tím asi. To se mi strašně líbí, jak jsme v tom světle vidět. To ve spoustě hrách chybí. Taky spadneš, ne? Nebo něco? Nespadneš. Tam nebo tady? Tak pojde. Don't leave me. Okay. Mě to úplně nabejtilo, já, že tam mám mít pro nějakou věc a v tu chvíli to tady to od nich nebylo hezké. Jsem zpátky na začátku. Sok. A. Já vůbec nevím, kde jsem, jakoby, abych řekl pravdu teďka v tom průchodu. Vůbec nevím, jestli už jsem tady jednou byl nebo nebyl. A jak tady tohle jsem ještě nepotkal. Ale takhle bych se asi lekla i v reálu teda jako. Kdyby to na mě vždycky vyskočilo. O, milé přivítání. Jako tam mám jít? No to asi jo. To vypadá docela pěkně. Je, to je z toho tady, ne, ten obrázek. To by mělo nějak zhořet, myslím, nebo něco takového bylo v tom traileru. After they let me out,
They gave me Callum back and sent me home with a handful of breadcrumbs. Home bit a sweet home. I barely recognized it. Where there had been color and light, there were shadows and regrets. Where there had been warmth, hunger, there was a bone-deep coldness that never went away. I tried my hardest to keep the ghosts at bay. Don, watching from the dusty corners while I tried to teach his son to read. My father, coldly assessing me and finding me lacking. I devoted myself to Callum and did the things that they told me. It will get better, they said. Every day will be a little better than the last. I'm in the woods now, lost and afraid. Things never got any better. Yeah, Callum nám nakreslil obrázek. Co bych na to měl zkoumat? Aha. Měj se hezky, dobrou noc, Luky. Hezky se vyspí. Víno, jídlo. Nic. Aha. Oni na ní testovali elektronické pulzy, proto. Proto je taková šáhlá. Tyjo, zase jde dolů, tyjo. Vždycky v těch hrách jdete dolů. Překvapivě asi až ty třetí. To je jasný. To je úplně ten... Stejný. To mi úplně připomíná PT. PT Silent Hill. To bylo taky to, že jste chodili potom v kruhu jakoby. Jenom se tam vždycky něco málo změnilo. Callume. Já ho vidím, nemusíš se ukazovat. Tam je. Dítě jedno nechovaný. Zkažený to maso. Si myslím. Fakan to je, jo. To je přesně jak PT tady tohle. Jak se točíte v kruhu, to je úplně hustý. V tom PT to bylo vyobrazený neskutečně. Tam jsem se bál jak nikdy. Škoda, že to PT už nemám, už to nejde sehnat. To jsem tady natáčel, ale bohužel se mi neuložil zvuk, tak jsem to nikdy nemohl vydat. Ale to je tady. Já jsem si myslel, že tady mám někde klavír. More pills. Jo, aha, to je takhle. To je jakoby, no ne, jestli v průběhu týdnu, ale... Ale ono se tady to míní docela dost. Aha, tady ten už Francouzák je použitej, abyste dotáhlo, což se nepovedlo evidentně. Už jenom víno, už žádný jídlo.
A? To je úplně přesně jak PT tady tohle. Tentokrát už otevřený dveře. Hej, fakt úplně přesně. Jenom tam to bylo teda víc creepy, protože tam to bylo, že v podstatě se objevil a nevěděl, proč tam seš. To je to, že prostě hledáš nějakým způsobem toho syna. OK. Jako v pohodě. Člověk nemá ty oči, jo. Hej, tak to je creepy, ty panenky. Zvolit prostě vše. Ej, jak chce, you are alone, nobody loves you. Colm is no longer who his one was. Jaký prášky jsem jenom. Jak je to v té peci. Vím si to s sebou na obranu. Když ty by ses možná ještě zranil. Tady je to aha. Show yourself. Okay. To je určitě jenom průvan. No. Všude ty prášky. Prášky a chlast. A ty obrázky už jsou jiný, no. Ta urba je tam taková nepříjemná. Ty vůbec, jak to tady stýká. Aha. Nevypadá jako panenky. Jako nejsem tady úplně rád. Ježišmarja. Oh, come on, ještě jednou. Hej, ta hudba dělá strašně moc, jo. Aha, už jsem dal. Nějaká knihovna. Stories are told again, and from their shape we build our understanding of the world. Two children are led into the woods. They are lost for a time, but then are captured by an old witch. A child goes missing in Atlantic Island Park. He wanders lost for a time, before finding his way into the mouth of an old witch. In the oldest version of the story, the mother and the witch were the same person. I never wanted to be the witch. But I am, aren't I? Tak ty jsi čarodějnice, já to říkal. Čarodějnice jsou na fetu.
Jedinček a Mařenka. Oh. Ale piráte. Jo, já jsem se dostal za to, nice. Callum. Ukázka. Callum. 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 Jo, jak tam za ním stojí. Chat už za ním stojí. On to má celý v hlavě, podle mě. Hey, Lorraine. Lorraine. Don't blame yourself, Lorraine. People lose things all the time. To je přesně to, co říkala v tom. Take a deep breath and think about the last place you saw your son. In my heart and mind, I always return to Atlantic Island Park. Počkej, takže schrníme si to, protože já se nejsem úplně jistý, jak to teda mělo dopadnout, nebo spíš jak to dopadlo. Tak to znamená, že jakoby opravdu ta mamka zabila toho Callama a udělala to jakoby nějakým způsobem, že to nikdo neví. A právě proto teďka na tom, já nevím, co z toho je pravda a co lež, nebo jako spíš, co je fikce a co je pravda. Okej. Okay. Nechápu, jak ne. Kdyby tam bylo lokáček, já, lidi říkali, že to spíš psychické je, po psychické stránce, ale já to fakt asi nechápu, tyjo, moc. Ona prostě se zbláznila, no, jako tam to bylo vidět, jak ona celou dobu mluvila jakoby o tom, jak prostě ty děti dluží svým rodičům a prostě, že co všechno se musí obětovat kvůli dětem a podobně, ale aby ho zabila? Prostě tyhle pocity to sebe má tak. No. Tak takovýhle byl konec hry The Park. Bylo to teda spíš jakoby po psychické, jakoby psychologický rozbor, psychologický jakoby horor, dejme tomu. Což jsem teda nevěděl, takže jsem jakoby na jednu stranu zajímavě, jakoby jsem překvapený. Každopádně Rip Little Boy, jak píše Mentoska. Ale pro vás, co to sledujete na YouTube, to teďka bude teda úplně vše, protože samozřejmě už není proč dál vás tak nějak zdržovat v tomto videu. Každopádně
asi každý na to může mít trošičku jiný názor. Myslím si, že to přesně takový jakoby ten horor, ve kterým v podstatě jenom je na vás, jak to tak nějak pochopíte, jak to vlastně celý bylo. Ale myslím si, že jako by hra zajímavá za tu cenu, dejme tomu v pohodě, protože to opravdu nestálo ani 20 euro, to znamená stálo to asi 300 korun nebo 350 korun, což na dejme tomu takovýhle zážitek je asi normální cena. A asi víc tomu neřeknu, no už nevím, co bych tomu měl víc říct, takže vy, co jste se sledovali na YouTube, díky moc za shlídnutí, doufám, že se vám to teda líbilo a možná se můžete v budoucnu těšit na nějaký záznamy další, co se týče ze streamu, co se týče nějakého hororovek. A rozhodně doražte na můj stream, že jo, budu velice rád, pokud tady budete s náma živě, protože to je ještě lepší samozřejmě. A uvidíme se zase někdy příště. Takže čau.